Já jsem velmi rád, že můžu opět pozvat návštěvníky Moravského zemského muzea na naši novou výstavu do prostor Dittištejnského paláce na výstavu Aristokratický portrét v baroku, kterou jsme připravovali téměř 3 léta. Na výstavě prezentujeme předměty, které jsou spojeny s moravským prostředím, ale samozřejmě zde najdeme i díla, která vznikla mimo střední Evropu. Tahle ta díla se zpravidla řadí mezi nejkvalitnější malby, které zde máme. Například tento obraz Maximiliána Oldřicha z Kaunic vznikl během jeho studijní cesty, kdy mladý šlechtic navštívil mimo jiné Paříž a nechal se tam portrétovat v ateliéru Jasena Rigoda, což byl dvorní malíř Ludvíka 14. Tato výstava je specifická v tom, že kurátorka této výstavy se nezaměřovala ani tak na uměleckou kvalitu obrazu. Přece jenom jsme v prostorách muzea, nejsme v galerii, ale snažili jsme se návštěvníkům představit soubor obrazů, který vypovídá o osobnosti těch, kteří se nechávali malovat, o důvodech, proč se nechávali malovat. A zajímal nás víc příběh toho obrazu, jeho výpověď, než umělecká hodnota obrazu jako takového. Výstava Tváří v tvář, aristokratický portrét v baroku, navazuje na publikaci, kterou vydalo Moravské zemské muzeum před 3 lety. Publikace je zaměřená na portrétní tvorbu v zemích koruny české. My jsme se na naší výstavě zaměřili na moravské prostředí, a to autorstvím, vlastnictvím a zejména osobou portrétovaného. Celou jednu místnost jsme věnovali portrétům Dominika Ondřeje Kounice, což byl významný moravský politik, který se uplatnil vlastně v diplomatických službách Habsburské monarchie. A na výstavě se můžete podívat nejen na portréty jeho samotného, ale i na jeho manželku a jeho děti. Já doufám, že vás tato krátká upoutávka zaujala a že se rozhodnete výstavu navštívit a všechna díla si prohlédnout osobně. Máte k tomu příležitost do 14. března, do té doby je tady tahle výstava k vidění.